Koruna Himálaje. Magická meta pro horolezce, kterým učarovali nejvyšší hory naší planety. Korunu Himálaje tvoří 14 vrcholů. 14 hor, které dosahují výšky přes 8000 metrů. Před 3 roky se Radek Jaroš rozhodl pokusit se o dosažení této mety. Měl za sebou 6 úspěšných výstupů a chystal se na další. Teď pod Manaslu se nesmí situace opakovat. Radek se rozhoduje pro chirurgický zákrok. Zanícené ložisko se musí rozříznout, aby hnis vytekl a uvolnil tlak na dáseň. Ve svých 75 už Carlos ledacos zažil a tato malá operace patří k mnoha, které v různých base campech vykonal. K tomu se říká bohapustá jebačka ve sněhu. Šerpové vpředu. Makaj. Tomu se říká hokna. Během bezesné noci nepomohly ani prášky na spaní. V 3:30 ráno se Radek odhodlal vyrazit. Vyburcovala ho i malá lavinka, která mu zabubnovala na stan. Bylo to znamení, že Rusové jsou na cestě. Svit několika čelovek ho ujistil, že nejde sám. Byl to ale omyl. Tu noc a ten den byl Radek Jaroš jediný, kdo mířil k vrcholu Manaslu.